Dobrý den, ukažme si, jak nastavit informaci o ceně dopravy pro heuréku v XML souboru. K čemu je to dobré? Heuréka povinně vyžaduje uvádět informaci o ceně dopravy. Tuto informaci můžeme nastavit jednak přímo v administraci heuréky, jednak v XML souboru. Výhoda nastavení v XML souboru je ta, že můžeme tuto cenu specifikovat jak pro jednotlivé kategorie zboží, tak pro výrobce a dále můžeme různé podmínky kombinovat s přesností až na jedinou položku zboží. Jak tedy nastavíme informaci o ceně dopravy? Slouží k tomu element delivery, který je zanořený a má 2 až 3 části. Je to tento element a vidíme, že jeho první částí je identifikátor typu dopravy a následují 1 až 2 ceny, kdy delivery price představuje cenu při platbě převodem a delivery price COD představuje cenu s doběrečným. Alespoň jedna z těchto cen musí být uvedena. A nyní si ukažme, jak toto nastavit v Mergádu. V našem případě jsme si již předpřipravili jednoduchý pohled pro zboží, kde budeme chtít informovat o dopravě zdarma. Můžeme informovat o různých nabídkách, toto je příklad. Navštivme tedy část pravidla, upravit elementy a zde vidím, že tady žádný element delivery není, tedy jej vytvoříme. A to v našem případě pro Českou poštu. Vidíte, že element má 2 části. Nejprve je informace o tom, že budeme uvádět cenu bez doběrečného a s výsledkem je oddělen identifikátor druhu dopravy, stejně tak by zde mohl být PPL, DHL i jiný kurýr. Nyní si vytvoříme ještě druhý element, a to pro cenu včetně doběrečného. A elementy máme připraveny. Jsou však prázdné, nemají žádný obsah a ten musíme naplnit pomocí pravidel. Nyní jsme vytvořili pravidlo pro první, pro platbu převodem, vytvoříme druhé pravidlo. Pro platbu dobírkou opět vybereme a zadáme. Nyní bychom měli vše hotovo. Pro kontrolu dáme aplikovat pravidla ručně, což se projeví sice výhradně v administraci a pro přepsání na výsledek budeme muset ještě počkat, nicméně pro kontrolu nám to plně postačí a vidíte, že jsem zde vytvořil nový element delivery, který obsahuje Českou poštu a v našem případě nulové ceny a tento element na vstupu nebyl. Vážení, děkuji vám za pozornost.